Dobrý den, dnes bych se chtěl bavit o konzervativcích a jejich přístup k translidem. Protože to, že je někdo konzervativec, ještě neznamená, že je proti translidem, a to, že je někdo liberál, neznamená automaticky, že je pro translidi. Jsou konzervativci, kteří jsou pro translidi, a jsou liberálové, kteří prostě mají problém s některým rozšiřováním práv ohledně translidí, protože to si to tady řekneme. Zkrátka, liberálové argumentují v podstatě svobodou a hadej se o svobodě. Takže normálně prostě liberál přijde a řekne. No, musíme rozšiřovat práva trans lidí, protože svoboda je důležitá, potřebujeme, aby lidé měli svobodu, aby byli svobodní, aby si mohli dělat, co chtěli, aby žili svůj život, jak chtěli a tak dále a tak dále. Taková pěkná slovíčka. A samozřejmě, OK, jsem rád za to, že myslíte na něčí svobodu, ale musím upozornit na jednu věc. To, že jste liberál, neznamená, že jste pro absolutní svobodu. To, že jste liberál, znamená, že si uvědomujete, že svoboda má své hranice a že svou svobodou můžete narušit něčí svobodu někoho jiného. A proto liberální pravidlo je, že svoboda jednoho končí tam, kde začíná svoboda druhého. Ještě je tu ta druhá verze, a to je, že svoda svoboda tvé pěsti končí tam, kde začíná špička mého nosu. Zkrátka dobře, musíme si tu vytečit nějaké hranice tím způsobem, aby jsme zaručili co největší svobodu pro, pro lidi. Ale a zároveň, aby se ne, nestalo to, že když někomu až příliš zvětšíme svobodu nějakým úplně stupidním způsobem. Že by došlo k narušení svobod někoho jiného. Je to takové zjišťování, kde jsou ty hranice, vytyčit hranice tam ve správnou chvíli, na správném místě, tam, kde by měly být, tak, aby bylo co nejvíce svobodných lidí, ale zároveň, aby si tu svobodu navzájem nenarušovali. A, a proto já argumentuju tím, že pokud rozšíříme svobody trans lidí prostě nějakým způsobem a rozšíříme je špatně, tak může dojít to, že může dojít k narušení svobod žen a svobod dětí. Svobody žen, to už jsme si říkali, prostě když máme změnu pohlaví úřední bez nutnosti operativní změny a udělá se to špatně, tak může dojít k tomu, že to zneužíváno. Už ať už je to ve Španělsku, lidé z transparentu popírají, že by ve Španělsku docházelo k tomuto zneužívání. My však víme, že k němu dochází k minulém, v minulém videu jsem dával odkaz do popisku, každopádně jde o to, že muži týrají ženy, ženy jdou do ženského šeltru, kde mají být prostě jenom ženy a mají být tam ochráněni před těmito tyrany. Tito tyrany se najednou z ničeho nic prohlásí za, za to, že jsou vlastně skryté ženy, že jsou trans ženy, řeknou, a najednou mají přístup do těchto šeltrů a tam zase teranizují své oběti. A to je problém a to se děje ve Španělsku a je to problém. A, a, tak dále, a tak dále. Prostě máme tu, máme tu problém to, že sexuální násilníci, kteří třeba útočili prostě na lidi, zejména na ženy teda, sexuální násilníci, kteří zneužívali ženy, teď jdou do vězení, najednou se začnou identifikovat jako ženy a někdo by z nějaké té, toho přesvědčení, prostě toho, že musíme bojovat pro práva trans, trans lidí, by tohoto muže, který se identifikuje jako žena, poslal do ženské věznice a to je špatně, protože to může být velký průser a tak dále a tak dále. Prostě jsou tu problémy, kdy můžou být narušeny práva žen. A když se když uh, rozšíříme práva tak, jak bychom je rozšířovat prostě neměli. A způsobem, kterým bychom neměli. No. Ale pak je tu taky ochrana dětí. Ochrana dětí je samozřejmě například to, když jste proti kojení dětí trans lidmi. A respektive jde o kojení transženami, protože ona je tu v praxe v podstatě v zahraničí, taková ošklivá, co někteří lidi dělají kvůli afirmaci a to je to, že transženy, tedy muži, kteří se identifikují jako ženy, tak že berou nějaké ty prášky, nějaké ty léky, prostě nějaké přípravky, aby z jejich prsou vytékala, byl nějak, vtekl nějaký výtok, prostě nějaká tekutina, jo něco, co, co by co v jejich očích připomíná jaksi mateřské mléko, i když to tím složením to mateřské mléko není. No a tito lidé si přikládají pak tyto děti k prsou a nechají je sát tento výtok, což je problematické, protože, co už jsem slyšel, tak uh, tento výtok obsahuje věci, které můžou poškodit zdraví dítěte. Takže my můžeme poškodit zdraví dítěte tím, když budeme toto podporovat a narušení prostě svobody dítěte těchto případů je prostě špatné a nemělo by se to dít, protože je to narušení svobody. Takže já jako liberál vždycky argumentuji s svobodou. Narušení svobody žen, narušení svobody dětí a tak dále. Zkrátka, dobře, tyhle věci jsou špatné. A. a to je prostě, liberálové se hádají o svobody. Když přijde konzervativec, ten má jiný pohled na svět a velice zkreslený a divný. Jeden způsob pohledu je to, že vlastně uznávají genderové stereotypy. Uh, konzervativci uznávají genderové stereotypy, Co se projevuje tak, že tu máme dítě a tito konzervativci věří, že děti můžou signalizovat to, že jsou nějaké jiné pohlaví, než se narodili a to signalizují tím, že například holčička si hraje s autíčky nebo že chlapec se obleče do ženských šatů a tak podobně. Jenže to je naprostý nesmysl. Uh, my liberálové samozřejmě víme, že je že to, že si holčička hraje z autíčky, auto automaticky neznamená, že to dělat nemůže, že je to pouze mužská věc, anebo že by se muž, že by se chlapec nesměl oblékat do ženských šatů, vždyť je to nesmysl. Proč by se nemohl obléct do ženských šatů? Klidně může. A zároveň to z chlapce nedělá dívku a z dívky hranici z autíčky nedělá chlapce. No, protože, protože liberálové často nevěří na genderové stereotypy. Prosím. Ale, ale tady vidíme ten přístup, jo? Takže, když konzervativci věří, že tohle je signalizace prostě, že děti signalizují, že se narodili jako jiné pohlaví, tak zároveň pak děti začnou spát do tranzicí a vlastně to dítě může být poškozeno tím, že mají konzervativní hloupé rodiče, kteří věří v genderové stereotypy a věří, že když holčička si hraje za autíčky, tak automaticky je to chlapec a, a, podobně. Může to ohrozit děti právě to, že věří v tyto genderové stereotypy. Přitom tvrdí, že gender neexistuje a pak věří v genderové Typy. Úžasné, úžasné. No a další věc je e, homofobie. Někteří konzervativci trpí homofobii, ať z ideologických důvodů nebo náboženských důvodů. A, a právě tranzice je způsob, jak se vyhnout právě homofobii. Můžou to být rodiče, kteří mají strach, že jejich dítě, protože že se chlapec třeba obléká do ženských šatů, takže mají strach, že toto dítě je homosexuál a pro ně je prostě mnohem přijatelnější představa, že je to prostě dívka, která se narodila do jiného těla, do mužského těla a tedy když projde tranzicí, tak to vlastně spraví toho člověka a najednou prostě už nebudou mít doma prostě potenciálního homosexuála, ale prostě dívku, která ráda nosí šaty a vyhovuje genderovým stereotypům a jejich představa to, že když chlapec jako malý nosí šaty, tak je homosexuál je prostě tak zažedaná, že si myslí, že tím vyřeší otázku homosexuality. Ono je pak zajímavé to, když najednou zjistí, že to dítě, které tlačili do tranzice, toho chlapce, takže se tomu chlapci líbí dívky, což vlastně z něho z pohledu konzervativců teď začne dělat lesbu, což je problematické. no. Ale každopádně tak. <laughs> Jakože jako, chápeme se v, rám, v rámci tohoto pohledu, že jde změnit pohlaví. No ale nemusí to být tak, může to být tak, že ten sám člověk je homosexuálem ale neumí se vyrovnat s tím, že je homosexuál právě z náboženských a ideologických důvodů, tedy konzervativních důvodů. Často a udělá to, že řekne: mmm, Já jsem dívka, a tím pádem vyřeší ten problém to své homosexuality, protože se začne prohlašovat, že je dívkou, která se narodila, že má to špatné pohlaví, narodila se se špatným pohlavím a že teď je nutná nějaká změna. Aby a v tom případě už není homosexuálem, kdy se mu líbí chlapci ale je vlastně heterosexuální ženou, což je taková představa, no, konzervativců, no, už nějak jako funguje, no. Ale každopádně je to způsob, jak se vyhnout právě své homofobii, nenávisti vůči sama sobě, že je někdo homosexuál a tak dále a tak dále. Samozřejmě liberálové často věří, že jo, samozřejmě ve svobodu sexuální v rámci v rámci orientace, takže si říkají, jo, tak chlapec může spát chlapci, že to je super prostě, že žena může spát se ženou, můžou se milovat a tak dále. Vždyť to je pěkné, že se lidé mají rádi a tak dále. Je super, že lidé můžou prostě souložit, můžou být homosexuální, bisexuální, heterosexuální, všichni můžou mít prostě svobodu. A, ale když jste konzervativec, tak prostě máte toto myšlení zapovězeno a v tom případě se snažíte o to, abyste vypadali co nejvíce jako heterosexuální takže homosexuálové vlastně zač do homosexuálové jdou do tranzice, aby prostě, aby, a věří, a věří, že tím, že že se prohlásí chlapec, kdy se prohlásí dívkou, takže najednou už není homosexuální, ale že heterosexuální a tím pádem je vyřešená jeho internalizovaná homofobie. Tak. A to je důvod taky, proč konzervativci právě mnohdy podporují trans lidi. A proč i mezi konzervativci jsou podporovatelé uh, trans lidí? Protože věří v genderové stereotypy, jsou homofobní a tak dále a tak dále. Samozřejmě neříkám, že každý konzervativec je homofobní, neříkám, že každý konzervativec podporuje trans lidi, ale prostě tak to je. Máme tu prostě skupinu lidí, máme tu liberály, kteří se dívají kriticky na změny ohledně, ohledně zákonů, co se týče trans zákonů, nebo jak to říci. A a jsou tu konzervativci, kteří se na to dívají kriticky a jsou tu konzervativci, kteří se pozitivně koukají na to a jsou liberálové, kteří se na to koukají jako pozitivně. Ovšem problém konzervativců je právě problém podle mě v té politické diskuzi. Protože když už přemýšlíme, jak nastavit zákon, aby dával smysl, tak liberálové se budou dohadovat o svobodách, tedy svoboda prostě, jak může, jak může rozšíření svobody omezit jinou svobodu atd. a tak dále a jedním budou jako podporovat, že musíme rozšířovat ty svody transedí, druzí řeknou, ale pozor, prostě tam můžeme ohrozit další svody a teď se budou hádat prostě, kde jsou ty hranice. Budou se hádat o hranicích toho a jak to vlastně správně nastavit. A zákon může být tímto způsobem jakože nějak přeformovaný, aby svodu udržel mezi co nejvíce lidmi. Ale když to máme konzervativce, tak oni se budou hádat o tom, kolik existuje pohlaví, pane bože. Budou se hádat o tom v podstatě, jestli si někdo hraje z autíčky nebo nehraje z autíčky, budou se hádat, budou se hádat o naprostých píčovinách a to je problém právě kvůli jejich argumentaci a homofobii a tak dále. Tak mějte se zatím pěkně a zatím hoj.